Guvernér nigerijské centrální banky Lamido Sanu si varoval před stále více se idealizujícím pohledem Afriky na Čínu. V tomto článku v deníku Financial Times upozorňuje, že se již nejedná o vztah dvou částí světa, které jsou obě rozvojové, ale spíše o imperialistickou expanzi Číny a vykořisťování chudší Afriky. Sanu si také Čínu kritizoval za to, že brání rozvoji afrického průmyslu a ekonomiky vůbec. Mike Morris je ředitelem Ústavu pro politický výzkum mezinárodních služeb a výroby na Cape Town University. Africké státy by podle jeho názoru měly vůči Číně zaujmout jednotnou politiku. Čína má pro Afriku svou vlastní politickou strategii, Afrika ale vůči Číně žádný jednotný přístup stanovený nemá. Jinými slovy, Čína má jednu vyjednávací strategii pro 52 zemí, africké státy se naproti tomu neustále hádají, snaží se přerušit jakákoliv jednání mezi sebou, pořád spolu soupeří, nejsou schopné na jakémkoliv jednání najít společnou řeč, což by jim ale pomohlo ze všeho nejvíc. Sanu si také varuje před tendencí některých lidí vidět v Číně svého zachránce. Jak říká, stejně jako jiné velké ekonomiky má i Čína v Africe především své vlastní zájmy. Čínská těžba nerostných surovin a zvyšování objemu exportu do Afriky vytvořily mezi oběma světy nerovnováhu ve vzájemné obchodní bilanci. Čínský režim sice pomáhal s rozvojem místní infrastruktury, Sanu si ale upozorňuje, že nikoli za pomoci místních pracovních sil. Na tom, že důvodem čínského zájmu o Afriku je především její nerostné bohatství, se shodují mnozí pozorovatelé. Expert na ochranu zvěře Filip Muruty se čínské přítomnosti a investicím nebrání. Trvá ale na tom, aby byla stanovena a dodržována jasná pravidla. Pokud přispějí k ochraně našeho prostředí, rádi je tu přivítáme. Ceníme si přítomnosti Číny, hlavně kvůli její roli v rozvoji celého kontinentu. To je jistě třeba ocenit. Nesmíme kvůli tomu ale pouštět ze zřetele ochranu přírodního bohatství Afriky. Ani guvernér Sanu si nepožaduje úplné přerušení vztahů s Čínou. Volá spíše po úpravě vzájemných vztahů tak, aby byly prospěšné pro obě strany a stimulovaly rozvoj africké ekonomiky a místním lidem dali práci. Africe chce především ukázat, jaký Čína vidí dnes, tedy jako soupeře, jehož zájmy následují až za čínskými zisky.